Tak dobrý den, nás napadlo, že by vás možná zajímalo, jak zpracováváme pro naše zákazníky světlotechnické projekty. Tady máte možnost vidět vlastně už jeden takový předpřipravený. Jestliže nám dodáte podklady v PDF nebo nějaký čert, tak my vytvoříme takhle na půdorysu, vlastně překreslíme ten model, tady umístíme osvětlení doplňkové nebo osvětlení kakan. Tady vidíte, že můžeme imitovat i polohu soupravy, jestliže už víte, kde bude. A to všechno je vlastně i v 3D provedení, takže my se pak můžeme podívat, jak ten prostor vypadá, jak jsou rozmístěná svítidla. Můžeme ještě upravovat případně i výšku, polohu těch svítidel a podívat se na spoustu těch parametrů i v jiných podobách, ať už třeba jas, to je vlastně možnost ten prostor de facto i navštívit, a to ve chvíli, kdy ještě jste vlastně nekopli, tak my už můžeme vidět rozmístění jasů, rozmístění svítidel i podobu de facto svítidel. Tady je použito LED diodové osvětlení přisazené na strop, pravděpodobně se jedná o nějaký betonový podhled nebo nějaký poval. Tady v tom prostoru nějaké asi společenské místnosti, tak tady je vidět do stropu vsazené kulaté LED diodové osvětlení, které pravděpodobně je v nějakém sádrokartonovém podhledu. Co je velmi důležité, že my se můžeme podívat, kolik v jakém místě je přesně světlo, čili vycházíme z toho, že operační lampa má 20 000 lux, na to reaguje kakan nějakými 4 500 luxy a potom samozřejmě plynule klesající intenzita, čili vytváříme plynulé přechody už z té operační lampy. Tady si můžete všimnout, že vlastně intenzita na pracovní ploše neklesne pod 1000 lux, což je velice pěkná intenzita i pro vlastně pomocný personál, pro sestru, tam, kde míchá materiály a tak dále. Takže z takovýchhle intenzit by každá hygiena měla radost. My vám ten projekt samozřejmě zpracujeme do souboru PDF. Můžete si potom ho připojit k vaší projektové dokumentaci a předložit ho potom při hygieně nebo při kolaudaci. Tady vidíte vlastně i podobu toho osvětlení v nějakých pseudobarvách. Takže tolik asi o tom našem provádění těch světlotechnických projektů. Díky za pozornost.